Dnes se o sociálních sítích a Elonovi Muskovi budeme rozprávat s Filipem Turkom. Filip, vítej u nás. Děkuji za pozvání. Ahoj. Filip, co si si pomyslel prvýkrát, když si sa dozvěděl, že Elon Musk koupí Twitter? Mm -hmm, mm -hmm. Pro mě to byla velmi pozitivní zpráva. Jako překvapivě, protože to, co se dělo třeba při amerických volbách nebo v době covidu, nebo já sám mám velký problém s tím, že třeba už tři roky mi nefunguje Facebook, protože jsem nonstop jako v banu a i na Instagramu mám shadow ban, tak. tak, mě, pro mě to je prostě zásadní, protože dlouhodobě sleduju postavu Ilona Maska a sleduju to, jak, jak, se pohybuje v technologiích a jak vnímá svět a jak když do něčeho investuje peníze, tak jak to přetransformuje. Takže zatím většinu projektů, s kterými začal, tak jsou pro mě velmi inspirativní a myslím si, že on se opravdu rozhodl, že bude dělat, dělat, tenhle ten projekt tak, aby tam panovala nějaká svoboda slova a jinými slovy řekl, že bude mazat jenom ty příspěvky, které odporují zákonu. To znamená, on se chce řídit v daných zemích těm zákonům a to je pro mě úplně zásadní, protože pokud ta cenzura na těch sociálních sítích funguje tak, že je extrémnější než, než je zdrávo a nebo naopak nahrává jedné politické sféře před druhou, což se prokazatelně dělo a proto on teď zveřejňuje všechny ty záležitosti, jako byl Hunter Biden, syn, syn prezidenta amerického. To se stalo před pár dňami. Ano, ale ví se o tom, se o tom už se o tom ví. měsíce, v, ve Spojených státech se o tom mluví už roky, že ta aféra existuje, protože Hunter Biden za, za, prvé je to jako velmi kontroverzní osoba, a já, když sleduju jako ty geopolitické dění ve světě, tak vím, že tenhle člověk prostě měl obrovské investice na Ukrajině, obrovský biznis a když s Joe Bidenem v roce 2013 se svým otcem navštívil Čínu, tak pak dostal do malinkatý firmy 1,5 miliardy dolarů a 1,5 miliardy dolarů není úplně málo. A tohle jsou všechno věci, které se nesmí nikde zveřejňovat, nesmí se o nich moc mluvit. Je to dohledatelné, jsou to prokazatelné věci, ale ty věci sahají jako... Uh, dlouho do historie. A myslím si, že to souvisí s tím, jak uh, jako se sférou vlivu, jak Čína se pokouší ovládat a ovládnout jakoby americký trh a případně evropský trh. Takže. On se to právě stalo nějaký čas před volbami, no a i v Twitteri. Vyšlo mm -hmm. uh, o to, že od těch úradov oni mali, že dajte si pozor na ruskou propagandu a oni to to brali jako součást té ruské propagandy. Čiže tam to malo i tuto istou konotáciu. Já tomu, já tomu rozumím, že jako ruská propaganda je nebezpečná, ale ona je nebezpečná i ta propaganda z druhé strany. Jo? A brát to tak, že Donald Trump jel ruskou propagandu třeba, to je úplný nesmysl. Jo? A tohle není ruská propaganda. To, že, to, že Hunter Biden dostal 1,5 miliardy dolarů od Číňanů je jako fakt. To, že tam, to, že tam měl práci v nějakých uh, plynových společnostech, to je taky fakt. To, že je to prokazatelný feťák, alkoholik a člověk, který nemá žádný morální hodnoty, je taky fakt. Jo? A to, jak Joe Biden je prezident reálně nebo je loutka, na to, si každý udělá názor sám, jo? ale z mého pohledu to jde do mnohem vyšších pater politiky a jde to do, celkově do biznisu, třeba Pfizer, teďko, Pfizer, který dává vakcíny, Proti covidu, že je to největší farmaceutická společnost, tak vyhrožuje Twitteru, vyhrožuje, vyhrožuje Maskovi a ruší tam uh, veškerou inzeren, jako inzerci. Takže jedná se tam o obrovský peníze, to samý Volkswagen, tam ruší inzerce a tak dále. velké společnosti nadnárodní, kterým se prostě hodí nějaká strana, tak, uh, tak se jim to nelíbí. A, a podle mě to je důkaz toho, že to nahrávalo určitý politice. Já nechci říkat nic o, o covidu ani ani o válce nechci nic znevažovat, nechci znevažovat to, co se dělo za covidu, ale třeba konkrétně Elon Musk má na covid-19 jako ten, ten, pohled, že on sám ho prodělal dvakrát, covid, a je pro očkování, ale není proto, aby očkování bylo povinné. Ale on sám to očkování nejspíš má a je pro něj. A je jako považuje covid za nebezpečný. Ale ještě za víc nebezpečný považuje to, aby to bylo jako principiálně povinné pro všechny. Keď sa už bavíme o tých inzerentoch, tak on sériou posledných tweetov troloval vlastne takto Apple, kdy jim vlastně im vlastne že prečo, uh, prečo, u nás neinzerujú, uh, snažia sa cenzurovať aj iné, iné platformy, tam boli uh, také tie výčitky, že či, či ich necenzuruje napríklad aplikáciu Twitter na Apple Store a tak ďalej a tak ďalej. Takže uh, je toto to ale teba dobrá taktika, jako získat inzerentů? Nesnaží se ich takýmto prístupom ještě jako keby viac odradiť, když to, věš, ty by si inzeroval, kdyby někdo o tebe napísal takýchto 10 tweetů? To je trošku komplikovanější. Oni totiž uh, to souvisí taky s tím, co se stalo ze sítí Parler. Když, když zablokovali Donalda Trumpa, tak on přišel na... Twittery. Na, na Tak. Tak, Když On ho zablokovali a tím vlastně se snažili zasahovat do, do, do nejvyšší politiky USA, tak uh, Trump a mnoho lidí přestoupilo na sociální síť Parler a tu přestal propagovat Google a Apple a tak dále. A v momentě, kdy oni to udělají, tak tu sociální síť úplně zničí. To znamená, že v každé zemi platí nějaký zákony o monopolech, oligopolech a prostě není dobrý pokud. Nějakou sféru podnikání na světě ovládá jenom jedna nebo dvě nebo tři domluvené společnosti. Je to prostě hrozně nebezpečný. A to je to, proč čemu Elon Musk bojuje. A troufám si říct, že ten Apple, Google a tak dále, tak jsou prostě společnosti vyloženě přisátý i k politice v USA, třeba jmenou k tomu liberálnímu směru. A Elon Musk je prostě člověk, který tomu oponuje. Takže oni dlouhodobě proti sobě utočí a ten, ten, důvod je prostě takový, že on chce spravedlivý podmínky pro všechny a dokonce nechal o obnovení těch účtů na Twitteru hlasovat veřejnost. A miliony lidí hlasovali, že ty zrušené účty, 72% bylo pro to, aby se obnovili, 74%. A 52 nebo 53 bylo proto, aby se obnovil účet Donalda Trumpa. Ten teda mimochodem řekl, že stejně zůstane dál na Parleru, ale prostě Parler nejde stáhnout v iPhoneu a nejde, nejde najít na Google pořádně, protože prostě tyhle ty, tyhle, ty giganti ekonomický se snaží zasahovat do dění do ve světě. A to je to, co Elon Musk se snaží změnit a mně je to teda sympatický jako tohle osobně. Uh, nie je to ale tak, že se snaží umyslně znížit hodnotu Twitteru, lebo víme, že on ji koupil za gigantických věc, jako 40 miliard. 40 miliard, miliard dolarů, no, což je přes bilion českých, to je, to je extrémní částka a já si myslím, ten člověk nedělá nic jenom tak, jenom pro zajímavost, když kupoval Teslu, kterou nezaložil ani nevymyslel, když kupoval hlavní podíl v Tesle, aby se stal předsedou představenstva, tak za to dával 6,5 milionu dolarů. Jenom 6,5 milionu dolarů. To jsou úplný drobný. A za to dal 40 miliard dolarů. To je ten člověk opravdu jako podle mě s tím nemá žádný úmysl, že bych to chtěl jako zničit, nebo že by mu stálo za to vyhodit 40 miliard dolarů, aby tu síť zničil. On sám se vyjadřoval tak, že tu síť naopak chce posílit. A já Twitter uh, začal používat až teď, díky tomu, že on to koupil, protože jsem tam neviděl budoucnost. A Twitter jsem měl založený od roku asi 2016 nebo 2018. A jediný, koho jsem tam sledoval celou dobu, byl Elon Musk. Z toho důvodu, že obchodu na, na kryptoburze a. Zajímá mě vývoj uh, krypta. A kryptoměny samozřejmě jsou nástroj Ilona Maska, jak přelívat peníze a jak z, znásobovat svůj uh, jako ekonomický potenciál a kde uchovávat peníze. Takže on dlouhodobě dává tweety ve formě Dogecoin a prostě v ten moment má člověk pár vteřin na to, aby na to zareagoval a um, takoví ti, e, ti, fréři, co prostě obchodují na kryptoburzách, tak prostě sledují Ilona a vědí, že když on něco takového udělá, tak dokáže schodit nebo zvýšit cenu, zvýšit cenu alternativních jakoby shitcoinů, dejme tomu. A velmi často to dělá a dokonce i říká, že některé kryptoměny e, dovezou, že je doveze na Mars, jo? že prostě ten jeho vesmírný program, který opravdu jako reálně funguje, a je to obdivuhodný, protože s ním spolupracuje NASA a tak dále. Tak, tak prostě on tím tím ovlivňuje kryptoměny. A myslím si, že pro něho je ten Twitter jako zásadní, aby získal větší a větší moc a mohl se postavit těm obrovským dalším korporátům. Protože v dnešní době, kdy jsme na hraně toho, že technokratický svět bude reálně ovládat a velké korporace technologicky budou ovládat svět, tak je potřeba si uvědomit, že furt je. Je, je, dobrý mít silný státy, který s ním budou spolupracovat a aby tam byly silný postavy, jako je Elon Musk. Protože pokud ty technologie tady budou ovládat pouze Číňani, tak dopadneme opravdu špatně. A pokud ty Číňani si budou dosazovat vlastního prezidenta USA a budou ovlivňovat vlastní politiku všude a budou ovlivňovat investice v USA a budou ovlivňovat investice a politiku v Evropské unii, což samozřejmě už nějaký eurokomisař říkal, že Elon Musk jim bude muset poskytnout, uh, poskytnout algoritmy k Twitteru, aby aby třeba Německo a jiné země, které jsou jako hodně citlivé na šíření jako normálních informací, tak aby to mohly ovlivňovat jako v negativním smyslu. Přitom Elon Musk řekl, že se budou mazat samozřejmě ty, tweety, jako ty, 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 které jsou ilegální. On je povedal hlavně, že taky ty věci, také ta hate speech a ta, která možná není ilegální, že skôr bude mít nižší dosah že takýmto způsobem uh -huh. to bude regulovat. Ale pravda je, že odkedy vlastně má skúpil Twitter, tak máme nějakých nárast plus 60% antisemických tweetů. Jsou uh -huh. uh, tam o tisíce příspěvků denně, jsou uh, tam rů voči různým skupinám lidí. Ja, takže vyzerá to, že presne to, čo mnohí predpokladali, že ta mm -hmm. hate speech sa tam začíná mm -hmm. rozvíjať a potom aj odchádzajú inzerenti, odchádzajú možno niektoré aj vplyvné osoby. Co mm -hmm. Čo toto spraví? Nezmení to takú tú, takú tú základnú konštrukciu Twitteru, čo bola taká, ja by som sa to nazvať nejaká taká elitárska sociálna sieť? No, za mě to bylo strašne špatne postavené. Človek má názor, má, má, nárok na svůj názor a má nárok na svoj názor, i když je špatný pokud má někdo špatný názor, je dobrý ten názor znát. A je dobrý vědět, že někdo má antisemický názor nebo radikální názor. Pokud někdo vyloženě tam nešíří nějakou jako extrémní nenávist, nebo tam, říkám, svoboda slova je třeba našima zákonama ve střední Evropě velmi dobře ošetřena tím, že když ty si vyfotíš nahatou přítelkyni rozejdeš se s ní, tak nemůžeš rozšiřovat její fotografie. A svoboda slova není absolutní, jo? To, je, to je samozřejmost nemůžeš vyzývat k násilí, nemůžeš dělat takovéhle věci. Ale pokud máš špatný názor, tak je dobrý, že ho můžeš šířit a že každý ten špatný názor uvidí. A pokud někdo chce zavírat oči před špatným názorem, tak je pokrytec. A pokud chceme žít v pokryteckém světě, tak, je, tak můžeme podporovat to, aby, aby, všude fungovala cenzura, aby se člověk bál něco napsat a aby fungovala už autocenzura jako u samotných lidí, že už lidi se bojí napsat něco. Jo? My tady můžeme jako třeba být zděšený z toho, když Donald Trump podpořil to, co se dělo na kapitolu a tak dále, ale nikdo si nedovolí už napsat veřejně, že když, když začalo působit hnutí BLM, nebo to říkat anglicky, jak nás nějaké algoritmy neblokují na YouTube, tak se v některých městech znásobil počet vražd až o 400 v USA. Jo, že prostě policie najednou přestala v některých městech absolutně sílu. Že lidi rabovali takovým způsobem, že hořely města v Americe. Prostě hořely celý čtvrti. Já tom, jsem a mal tom v Americe zkušenosti se... s touto komunitou. Nebylo to, mluvili to úplně uh, příjemné. Ano. A, o tom, o, tom, ta média nezdělují tak moc. Jo? To, co jsem řekl na začátku pořadu, doufám, že to odvysíláte o té miliardě a půl dolarů pro Huntera pro, pro, pro Hunter Bidena mladšího, O tom česká televize u nás vůbec jako nemluví. Jo? To jsou dohledatelné věci. To, ne, to nejsou jako nějaký, nějaký fake informace. To jsou prostě jako reální věci, které ovládají svět a, a které jsou důkazem toho, že čínské peníze ovlivňují západní politiku. Tak aby se to někomu hodilo extrémně moc. A Twitter je jedním z nástrojů toho. A teraz, když jsi načral tu tému Číny, tak Aha. aby jsme si to ujasnili. Ty nie si uh, fanušik, uh, Maska Unblock, bol si veľmi kritický voči tesle. ja yes. yes. si, že je to extrémne nekvalitné Aha. auto, že to ani nie je až také ekologické, takže mm -hmm. tato je jeho, povedzme, pre väčšinu ľudí vlajková loď, mm -hmm. za to ty ho až tak neuznávaš, čiže nie je ta tvoja mm uh, uh, má to nazvať, absolútna, ale on má teda továrně uh, továrne Tesly v Číne, ano. A teraz zase naopak, představ si Twitter, mm -hmm. kdy tam bude někdo hovorit proti Číňanům, oni jsou na toto velmi citliví. vnímaš tam i aj, aj, aj takovou dynamiku, že? Ako, no. ako to může dopadnout? Určitě, určitě tá, ten vliv Číny jde o s obou stran. I z té maskové strany, z Bidenové strany jde nejvíc. A samozřejmě, a samozřejmě i ti republikáni a ta korupce všude ve světě, prostě ze všech stran, ta Čína se snaží investovat všechno kolonizace Afriky moderní čínskýma penězma. Je to prostě strašně nebezpečná věc, ale já si pořád myslím, že ten Elon Musk využije jejich výrobních kapacit, což je samozřejmě hrozně neekologický, ale zase to není člověk, který by si nechal do něčeho mluvit. A jeho hlavní cíl je dostat lidi na Mars, nebo prostě udělat vesmírný program tak, že ho obnoví. Protože od 60. let se v podstatě neobnovují, nemodernizují rakety a tak dále. Který, takže on vymyslel velmi sofistikovaný způsob, jak dostat lidi na Mars. A mimo, mimo to, že teda investoval peníze do Tesly a že začal vyrábět elektromobily a že udělal Solar City, a co, což mají jeho bratranci, a je to tak jako rodinný podnik, jo, stejně tak jako bratr na maska. tak prostě oni fungují jako, jako taková, taková rodinná firma, trošičku jako přes high-tech technologie. A jako je to, je to, z mýho pohledu ten člověk udělal strašně moc třeba pro internet, jo. Ten, jako, on si vzal zlaté stránky, kde byly prostě informace o firmách, a on je předělal do internetové podoby. Na tom zbohatnul. První, co udělal, že si koupil McLaren F1 a pak investoval peníze do věcí, jako je Tesla, a hlavně změnil platby na internetu. On vlastně vymyslel PayPal. No PayPal. Je, to, je to vlastně člověk, díky kterému platíme přes internet během zlomků vteřin. Prostě, ten člověk neudělal jenom Teslu. Tesla, Tesla prostě je ekonomicky zajímavá. Je to, je to asi symbol a lidi si ho spojí pouze s tou Teslou, ale on těch projektů má opravdu hodně. Jo, on opravdu jako každou dekádu rozděl několik projektů a většina těch projektů jsou velmi no a, a ter... uh, úspěšný. A teraz otázka je, že ok, nikdo nespochybňuje, uh -huh. že je úspěšný podnikatel, že v některých odvětvích dosáhl velkých úspechů. Uh, je aj taký profik v rámci sociálních světí? Keď se pozrieš na některé ty tweety, to je dost taky infantilné až. Uh -huh. Či myslíš, že je za tým všetkým nějaký plán. Pozadí? Uh, Či je taký aj, i aj v těch sociálních světěch? Jo, on, je, on je přerostlý dítě, no. on si splnil dětský sny a občas on sám o sobě řekl, že se na Twitteru chová jako blázen. Nicméně vzhledem, vzhledem k tomu, že jedním tweetem uh, snížil akcie Tesly, já nevím, o sám svoje mění asi o 3 miliardy dolarů, nebo něco takového, úplně šílené množství, protože napsal, že akcie Tesly jsou příliš vysoké. A on tu větu napsal spontánně na, na Twitter. A všichni si řeknou, že to je idiot. On, on, těch akcí tam vlastní tolik a tolik procent, jak to může napsat. tak samozřejmě, když tohle napíše, tak to je důvod, to, to napsal z toho důvodu, aby když ta cena klesne, aby koupil další. Jako lidi nevidí už za roh, jo? prostě když, když on schodí, schodí jedním tweetem hodnotu Bitcoinu, tak jasně, že, jasně, že prostě na těch, na těch výkyvech, ať jdou nahoru nebo dolů, se umí úžasně vydělávat. Takže za mě je to maskovo-maskování. A on, on dělá velmi promyšlené kroky i co se týče toho veřejného vyjadřování, co se týče hodnoty akcí a hodnoty kryptoměn. A já sám osobně jsem několikrát viděl mnoho peněz na, na krypto trhu. Díky tomu, že jsem právě sledoval jeho tweet, že mi bliknul telefon, že něco napsal. Tak já jsem si jako vyvodil, co tím chtěl říci. A opravdu ten bull run, nebo ten opak se opravdu jako konal v ten moment na té burze. Dobré, ale jako si vysvětluješ to, že vyhodil možno 50% zaměstnanců Twitteru. Aha, Skvěle. Z těch 7500, 3700 a potom nějaký zase zpět rehajroval, když zjistil, že na mm -hmm. některé pozice jich prostě potřebuje. Věš, že toto nevyzerá být jako nějaký mana manažerský majsterštuk. No, já si myslím, že vzhledem k tomu, že všem řekl, že budou dělat přes časy a že nebudou dělat home office, což se za covidu rozjelo úplně všude, tak ty lidi to vyděsilo a někteří s tím nesouhlasili, někteří pak třeba změnili názor změnili a jako každý majitel nějaký firmy ví, že prostě pokud někdo bude dělat doma přes home office a bude se všechno dělat online, tak ty lidi nefungují. A on prostě po těch lidech chce maximální výkon a navíc se dostal teda těm informacím o tom, že z těch 7,5 tisíc zaměstnanců prostě většina nahrávala uh, ty demokratický, politický sféře v USA. Samozřejmě se nahrává republikánům a i oni, i oni jim posílali seznamy tweetů, který mají blokovat nebo tak, ale bylo jednoznačné, že ta firma prostě nahrává levicovýmu spektru uh, politiky v USA. Tím pádem i v celém světě, protože to strašně souvisí. Takže jako z mýho pohledu on tam přišel uh, s umyvadlem, jestli si viděl. Ano, ano, Otky viděl a, jsem. Let a, that sink in. Ano, A to je v angličtině, nebo v Americe to je jako přirovnání, jako že tam udělá čistku, jo? Že, že vlastně jako všechno všechno schodí ze stolu a všechno se bude budovat znovu, protože z jeho pohledu ten Twitter byl absolutně infikovaný a z mýho pohledu taky a bylo to vidět v praxi a jestliže ta společnost si dovolila ovlivňovat uh, volby a dění v EU a dění v USA a jako vysokou politiku a zjevně nahrávala jedné straně tak jako ten člověk to udělal podle svého svědomí úplně nejlíp, jak mohl. Ok, ale aký má být teda ten biznis model? Lebo on, čo představil, bylo nějaké za, za 8 dolarů verifikování konta, čo se teda mm -hmm. spustil lidem, mm -hmm. teda absolutně nepáčilo. My víme, že ten Twitter je zo 16 rokov, kedy funguje, byl ziskový iba 2 roky, mm -hmm. odchádzají inzerenti, ano, ano. takže to jako ekonomicky to vyzerá na celkom na průser. No za mě ta cena, za kterou to koupil, je úplně neskutečná, hlavně když uh, ten Twitter, já nevím, uh, podle mě, podle mě... Máme méně jako, uživatelů jako Snapchat? Máme méně uživatelů než čehokoliv čoho, jo. takže jako m, já zatím zase vidím nějakou strategii, jo. Z mýho pohledu tam nemusí jít úplně čistě o biznis. Na druhou stranu uh, Elon Musk hodně se zabývá umělou inteligencí a tak dále a určitě může mít plán i na to, co udělat z Twitteru, protože vidí metavers, vidí, vidí co se děje, co, co, dělá konkurence v podstatě, takže třeba s tím má plán, o kterém my nemusíme vědět a nechci se pouštět do nějakých spekulací, ale i kdyby, i kdyby měl jako za cíl jenom udělat to, že bude fungovat nějaká základní svoboda slova, která je v mantinelech zákonů daných zemí a není v mantinelech toho, že někdo si objedná a pošle E-mail se seznamem osob, které mají pravicové názory, aby je zablokovali. A on jenom opravdu chce šířit ve světě to, že bude prostě fungovat svoboda, tak možná mu to za ty peníze stálo. No, tam je otázka, že kde je ta hranice slobody slova, kde je ta hranice například nějaké informace můžu být už zdraví škodlivé a tak dále. Určitě, jasně. Jako na to jsou ale zákony v těch zemích, jo. A myslím, že i ten Twitter není úplně anonymní, jako je to velmi často to bylo na sociálních sítích v minulosti, kdy zastánci absolutní svobody slova říkali, já můžu být na sociální síti pod fotka, fotka Mickey Mouse a jméno Mickey Mouse. A nikdo nebude vědět, kdo jsem. Tak dneska už to tak není, dneska už tam je reálná identita pokud někdo pod svou reálnou identitou bude šířit špatné, zlý informace, a tě šíří, my máme právo na to říct, je to blbec. Máme právo na toho žalovat, jo? máme právo na to si na to stěžovat. A určitě je dobré, aby na té sociální sítě byly mechanismy, jakým způsobem nahlásit nějakou závadnost toho příspěvku. Ale pokud někdo řekne, že ty a ty příspěvky jsou závadný a jsou většinou jen na jedné straně politického spektra, na jedné názorové straně, a ty další jsou nezávadný, tak je zjevný, že to někomu nadržuje. Nikdo určitě nebude šířit na Twitteru dětskou pornografii, nikdo tam nebude určitě vyzývat k násilí a nikdo tam nebude šířit poplašné zprávy. Což jsou, uh, což jsou věci, které us, jako, jsou upraveny v zákonech všech zemí o svobodě slova. Ok, ale na druhou stranu víme například, že Facebook, ako se tam darí různým dezinformátorům mm. a tak dále, že kedysi naozaj uh, vyzerá to, že ten business model, který oni mají nastavený na tom, že ti dávajú len to, čo si už ako keby myslíš a čím viac emotívnejšie, možno aj z hlediska nějaké nenávisti, príspevky, tak tie sa proste šíria raketovou rýchlosťou. Takže nedal, nedal by sa povedať, že na Facebooku uh, nie sú nejaké, nevím, ako to je názory či uh, antidemokratické, uh, tak ten, přece len ten... Uh, Twitter bol tak, taký posledný majákom, kde sa to verifikovalo, kde, byla přece elita, čo se týká uh, politiků, novinářů a tak dále, že, že to bylo také to hnízdo pro lidi, kteří možno nechceli žít uh, v takom toxickém prostředí, jako je Facebook. Já ja s tobou nesouhlasím v tomto, protože... Já se pýtám. Já se okay, okay. uh, Ne, uh, prostě máme seznam několik set pravicových politiků, kteří tam byli zablokovaní a máme... Já ti můžu vyjmenovat, jaký nesmysly šířili... Evropští a američtí politici a nebyli pravda. I třeba o covidu, o čemkoliv. Prostě šíří se dezinformace. Teď na české scéně v podstatě několikrát se stalo to, že česká ministrině obrany říkala, že, rakety, že, že ruský raket dopadly na Polsko. A už to šířila na Facebooku, na Twitteru, všude. A v podstatě, v podstatě to byla poplašná zpráva dezinformace. Jo? Prostě tak to není. Žádný stát na to ještě záměrně nenapadla Ruská federace. A šířili to všichni liberální politici napříč, napříč Českou republikou. A samozřejmě Poláci a Američani byli v klidu. Ale česká politická scéna, tady tahle ta um, dobrá scéna, která není blokovaná, tak tato samozřejmě jako šířila jako dezinformaci v podstatě celý den. A nikdo je za to neblokoval. E, všichni politici za covidu říkali, že když budeme mít všichni vakcínu, tak e, se nebude dál šířit covid. On asi, ta, ta vakcína pravděpodobně teda snižuje ten průběh. Já jsem měl taky těžký průběh covidu. Ale nezabraňuje tomu, abych nenakazal někoho jiného. To znamená, že aby měli všichni povinně, je už napováženou a je to teda na nějakou diskuzi. A pokud někdo má ten názor jiný, tak by neměl za ten názor být jako prostě smazán. Jo? A tohle jsou základní věci. Prostě pokud někdo má špatný názor, ať ten názor je vidět. A ne, ať je ten člověk. A tě te ten člověk a kvůli tomu smazám z tisíc. Chtěl jsem se dostat k tomu, že či si podle teba Twitter udrží mm -hmm. také to, o čem jsme se bavili, že má sice malo používateľov, mm -hmm. ale jsou to významní politici, novinári a tak dále. Mm -hmm. Čiže dokonce hovorca českého prezidenta hovoril, že Twitter je zbraň hromadného ničenia. Ano. Na to, koľko má malo používateľov, že prostě tam se reálne reálně veci. věci? Um... Či si to udržíte takýmto ta, ta způsobem? Elita té liberální sféry, nikoli té konzervativní. Elita levicové scény, nikoli pravicové. Prostě není to tak, že by to byla nestraná platforma. A to je to, co je podle mě z principu absolutně špatně a to je to, proč já znám opravdu mnoho lidí, kteří ten Twitter prostě nepoužívají, nebo tam nic nepíšou, nebo tam jenom sledují prostě burzovní věci a tak dále. Ono právě po tom, čo byl zablokovaný Trump, vzniklo i v Amerike, více takých pravicových sociálních sítí, například a gamerská komunita hmm. se od toho začala odvracet a tak dále. Takže čo teraz očekáváš, že se to stane takým místem, možná jako Facebook, kde se ty liberáli a konzervativci pojdu do seba? Já mám i Facebook tři roky zablokovaný a nejsem radikál. Prostě říkám věci, které nejsou asi populární a někomu se nehodí. Takže nesouhlasím úplně s tím, že by Facebook byl absolutně svobodný pro šíření jakýchkoliv názorů. Jenom chci říct, že ten Facebook mám zablokovaný za, pro politické názory. Nikdy jsem se nevyjadřoval třeba ke covidu, nikdy jsem neříkal nějaký jako konspirační teorie nebo něco takového, ale třeba jsem schopný upozornit na čínský peníze, na Bidenovy peníze, na to, jak funguje, respektive nefungují některé mechanizmy v Evropské unii a prostě někomu se to nehodí. Je to samé, když se začne říkat něco negativního o hnutích v Americe o, nebo o LGBT plus komunitách, které prostě vyloženě jsou až jako radikalizované, tak prostě tyhle ty komunity si na tebe zasednou a z těch sociálních sítí ti dokážou vyštípat. A když má někdo jakýkoliv názor, tak tam nemá nárok být. A Děje se to i na Facebooku a dokonce i ten Instagram je do určitý míry tím ovlivněný. A hlavně další věc, jako eurokomisaři, představitelé Evropské unie, představitelé němečtí poslanci, lidi kolem amerického prezidenta, americký prezident, se vyjadří k tomu, jak je infikované to, že Elon Musk vlastní Twitter. Největší čínská propaganda, kterou si člověk nainstaluje do telefonu, je TikTok. Je to čistě čínská platforma, která stahuje z telefonu strašně moc informací. Každý z nás ten telefon má v kapse a má tam po sobě úplně všechno. A ten TikTok nikomu z těchto levicových liberálů nevadí. Jak je to možné? No, se hovorí, že uh, mají nějaký speciální algoritmus, který zatím nevedějí. Nevěděli uh, dekódovat, že vlastně na základě no. toho tak přesně dokážete videa a boh ví, odkiaľ to potom Je, jako Potom vie ten telefon, co ti má, ta aplikace, co hmm. ti má servírovat. Jakože má Peking informace o všech občanech USA, o všech, o všech občanech uh, Evropské unie, co mají TikTok v telefonu, to nikdo neřeší, až oni to vědí. Ale každý řeší, že Elon Musk chce uh, dát možnost všem názorovým stranám a všem politickým sférám uh, dávat veřejně názory, okay, len to je, to je, to je fatální. Hey, Čiže to už ale potom ne, nepripomíná takový ten nějaký absolutismus, že namiesto toho, aby jsme tu mali nějaké jasné pravidla, mm -hmm. které účty by tam mali být, které účty by tam nemali být, tak sa organizují internetové ankety mm -hmm. u maska například na, na profile Aro. a takýmto všeludovým hlasovaním. Víš, či, či to opět není tak, že jeden člověk stojí nad tým všetkým a on má tu moc potom povedať, že ty budeš moc hovorit, ty nie a tak dále. Ale on nikomu neříká, že ne, že někdo ne, on jenom říká, že to bude to blokování pouze v mezích zákona, což by tak jako podle mě mělo být na všech sociálních sítích, že ty sítě se budou řídit zákonem té země, kde podnikají a vydělávají obrovské peníze. A to, že ten, ten druhý model, to zakazování, tak to je leninismus prostě. To mně to připadá úplně pošahaný, že v dnešní době Evropská unie a americká garnitura dokáže mít jako leninský názory na to, že některé názory je dobré šířit a ty ošklivé názory je lepší schovat, aby jsme nemuseli vysvětlovat našim dětem, že tento názor je špatný. Ti lidi, co píšou ty špatné názory, tak ty názory nepřestanou mít v té společnosti. Jenom uh, jsou prostě jako diskriminováni za ten názor. A hlavně, kdo je teda ten Bůh, který říká, jako tenhle názor je špatný, ten názor je dobrý. Prostě pokud ten názor není zákonem ško škodlivý prá právu té země a neohrožuje nikoho na životech, a je to prostě názor, tak každý má nárok na ten názor. Len tam je otázka, že víme, že existuje čas společnosti, která je, povedzme, nevím, jako my to hovoríme, dezoláti. Možno lidé, kteří jsou úplně na té opačné straně spektra ktorých by si za možno pred 20 30 rokmi ani nevedel, že existujú. Prostě mm. boli by v nejaké krčme alebo doma a tam by ano. si tieto veci riešil. Len teraz dážím tú platformu a môžu mm. to vysielať ako keby takéto názory do celého sveta. Ano. Inými slovami, že za starých čas by si o takýchto názoroch ani nevedel, pretože by boli absolútne minoritné. Mm -hmm. A teraz môže takýto názor práve vďaka tomu, že ta sociálna sieť preferuje také tie ostré názory na opačných stranách spektra. Že, že to je jako kým jistým způsobem nepřirozené oči. Ona je, nepre, ona je nepreferuje a ty, tebe nikdo nenutí ty názory číst a sledovat na té sociální síti. A ta sociální síť má nějaký algoritmus a většině lidem nabízí to, co je zajímá nebo na co rádi reagují. Takže to není tak, že když má dezolát názor na to, že Rusko dělá správně, na to, že já nevím, něco, nevím ten, ten pojem dezolát, já vím, že to je teď novinka, jsem si to nechal vysvětlovat. To jsou lidi, kteří nevěří, že existuje covid a nevěří, že válku na Ukrajině že za ní mohou jenom Rusové. A to může být a... někdo, kdo si myslí, že země je plochá hej, a že od tom, a, a že sávom vylečíš proč, vylečí proč, proč, by si nemohli, proč by si nemohli uh, pitomci mezi sebou psát na Twitteru? No ale to je právě to, že, že, že či se to potom nedostává i do, do, širšího okruhu. Určitě dostává. A správně, to právě, pítoně, bylo... protože oni se pak oni se pak budou konfrontovat se zdravým názorem někoho, kdo třeba je vzdělanější a můžou se s ním pohádat na ty sociální sítě a může ten chytřejší člověk ovlivnit názor těch hloupějších. A to nemyslím teď nějak konkrétně, protože i někdo, kdo je třeba řazen mezi dezoláty, může mít v něčem část pravdy. Takže se mohou poučit obě strany. A my jsme dneska svědky absolutní propagandy z obou stran. Východ, západ, liberálové, konzervativci, Evropská unie versus zbytek světa, USA versus zbytek světa prostě mnoho, mnoho těch stran má na něco určitě správný názor a ta druhá strana to vždycky ignoruje. Takže ta diskuze všeobecná o tom je správná. A pokud má někdo vyloženě radikální názory, tak už to potom může odporovat zákonu a samozřejmě potom ta síce může podle toho chovat. Ale pokud má někdo špatné názory, je dobré s ním být konfrontován, stejně jako v normálním životě. Nemůžeme říkat svému okolí, svým dětem, že špatné názory neexistují, že Tyhle sféry neexistují. Prostě ti lidi se pak reálně dostávají do parlamentu, lidi reálně volí a je lepší, aby ty lidi komunikovali mezi sebou svobodně a konfrontovat lidi se špatnými názory, s lidmi, kteří mají dobrý názor. Jenom tak se ta společnost může uzdravovat. A ne někoho jako dávat automaticky mimo společnost, mimo internet a nechávat je zavírat někde do nějakého hospody nebo kopky, kde budou moc komunikovat jenom mezi sebou. To pak končí nějakýma teroristickými útokama, končí to prostě demonstracemi nesmyslnými, rabováním, ničením a tak dále. Ty si hovoril, že ten možná méně inteligentní člověk objektivně posuditelnými charakteristikami nebo faktormi se nechá na tom internete poučit od někoho toho mudrejšího. A nevím, či si byl v nějaké internetové uh, debate za posledné tři roky hovorí, že že máš zablokovaný ten Facebook, že nemám pocit, že toto by bola, že, že that's the case. Skôr mám uh -huh. pocit, že ti ľudia sa ešte niekedy viac utvrdia v tých svojich názoroch a uh -huh. uh, víš, jak to uh, alebo neviem, či víš, ako to funguje s tými jeho že uh -huh. vymyslíš si úplne nejakú blbost, ktorá je dobre emotívne zafarbená, asi, asi. ako že tu má vyrást stan 20 metrov pre uh, já ja nevím, 10 tisíc migrantov. Uh -huh. Uh, za hodinu to bude mať 15 tisíc dielaní, ale potom keď mestská časť Praha Vinohrady vydá stanovisko, že no. toto je čistý hoax, nic sa tu také neplánuje, máme tu park, no, no. tak to si potom pozrie má to 50 dielaní. Poplašná správa. Na to je zákon, tak se to prostě smaže, když to bude zjevně. Jo, ale to je poplašná zpráva. To je jen za tu dobu, názor. kým se to stihne uh, věš, zmazat, tak to získá obrovskou. Um, já, já velmi často mluvím o tom, že žijeme v době internetu a naše politické uh, garnitury a elity si to nestihly všimnout. A nikdo ještě neudělal uh, neudělal komplexní, opravdu komplexní zákonník a to chování na internetu a danění na internetu a tak dále. Jako hrozně. Uh, je to právně neprobádaná oblast a neprobádaná oblast našimi zákony. Takže určitě do budoucna by bylo dobré, kdyby politici si všimli, že na internetu se odehrává jako většina té lidské aktivity, která je nějak interaktivní s ostatními. Takže by bylo určitě dobré to do budoucna ošetřovat, ale ošetřovat to tak, aby ti uživatelé, kteří š jako škodí poplašnou zprávu nebo jdou proti zákonům, tak aby nějaký algoritmus proti ním, dejme tomu, mohl efektivně zakročit, ale aby to opravdu odpovídalo jako těm zákonům a aby to někdo prošetřoval a aby pokud se ta sociální síť splete, tak aby tam bylo nějaké dovolání. Prostě rozhodně není. A, a, naopak, aby to chránilo tu druhou polovinu těch lidí, kteří prostě jako jenom mají opačný názor, ale mají na něj nárok. Takže jednoznačně, jednoznačně bych se nepouštěl do toho, že um, Jakože všechny, všechny ty osobnosti, které byly mazané na, na těch sociálních sítích, že byly všechny infikované, že jejich názor byl nebezpečný. To prostě není pravda. Jako Donald Trump je první americký prezident, který neudělal uh, žádný válečný konflikt. A Barack Obama, který dostal Nobelovu cenu za mír, tak zlikvidoval Liby. Uh, Bůh zlikvidoval Irák. To jsou věci, o kterých se taky může mluvit, jako na internetu. Ale když tam o tom někdo začne mluvit, no, tak samozřejmě hned považován za proruského a tak dále. A přitom je to pravda. Takže kdo, kdo, určí, co je pravda a co ne? Jak Musk, teda Trump od svého návratu nemal ještě ani jeden tweet. Začně? On řekl, že zůstane na té, na té síti, kde už si zvyknul. To zatím řekl. Ale myslím si, že jestli bude chtít porazit svého republikánského protivníka, který má podle mě velký potenciál, tak se na ten Twitter bude muset vrátit. Škodí a sociální světě demokracii? Protože my vidíme teraz dobu, kdy těch nudných technokratických politikov nahradili také tieto charizmatické osobnosti, mm -hmm. častokrát používajúce niekedy aj hoaxi, niekedy aj, aj, nepravdu a vzbudzujúci v určitých mm. skupinách nenávist vždy hľadajúci nepriateľa a tak ďalej. A toto práve nastalo zrejme s nejakým nástupom aj tých sociálnych sietí, takže jsme v nejakej už inej dobe demokratickej, keď máme tieto siete. No, ona, ta ty tradiční demokratické elity, které to narušilo, tak selhaly. Protože bohužel ten západní svět, ten západní svět se začal, nechal se pohlcovat sám mezi sebou, má rozpory ve vlastní společnosti a bohužel teda jsme tvořili váleční konflikty napříč celým světem a těm lidem se to přestalo líbit. A prostě bohužel ty tradiční politické struktury jsou velmi skorumpované v západním světě, když si to nechceme přiznat. A od těch tradičních politiků prostě lidi už chtějí mít klid. Takže bohužel to nahrává populistům a neříkám, že to není, že to je v pořádku, ale bohužel asi se musí lidi spálit i tím populismem, aby on tom začali sami přemýšlet. Ale nemyslím si, že cenzura by byla cesta. Otázka je, či ty populistickí politici nesou Uh, nie sú skorumpovaní. My víme například případ Mariana Kotlebu, který nechával si svojimi zaměstnancami platit nějaké desiatky. Ano. Tomio, Kamura, Kamura, uh, keď Polityc si bezpede, tak business. si musí si kupit nějaký balíček, nějaký uh, a tak ďalej. Čiže možno, že to nie je úplne korupcia hmm. v pravom hmm. slova zmysle, ale... Aspoň vidíme, kolik procent uh, v našich národech, podle těch uh, kolik procent lidí je mimo. A jako aspoň vidíme realitu. Prostě já si myslím, že pořád ty lidi mají jako právo na svůj názor. A kdybychom je, čím více budeme potlačovat, čím víc budeme zakazovat tady tyhle ty myšlenkové vlivy, no myšlenkoví názorový vlivy, tak tím, tím oni budou silnější. Protože oni potom křičí, vidíte, oni nás zakazují, protože máme pravdu, protože odhalujeme tohle, protože odhalujeme tohle. Na druhou stranu za populistu je považován největší rednek všech dob, což je Donald Trump, který se neumí chovat, je šílený, hrozný, ale prostě ten člověk opravdu byl první prezident USA, který neudělal žádný válečný konflikt. A když hrozil válečný konflikt s Iránem, tak on si nechal spočítat, kolik při tom prvním náletu, když už byly letadla ve vzduchu, kolik při tom strategickém útoku zemře, zemře oby, jako lidí v tom Iránu a mělo to být nějakých 155 a on odvolal ty letadla. Takže i ten populista, kterým je Donald, za kterého je Donald Trump považován, tak prostě byl méně škodlivý společnosti ve skutečnosti, než se v našich médiích říká. On vlastně zabránil plánovanému válečnému konfliktu, který byl v další v řadě, jak byl Irák, Libie, Afganistán a tak dále, tak tam byl vždycky Irán, se počítal s tím, že se to stane. On tomu zabránil. To se samozřejmě nelíbí zbrojnímu lobby a zbrojní lobby samozřejmě a Senát v Americe a tak dále zase má už tu návaznost na ten Twitter a na to financování těch médií. Takže ty liberální média potom samozřejmě jsou korumpovány tou politickou silou a tou tou průmyslovou silou, která na něčem vydělává. A další ta moc, mocenská síla je ta Čína, která to zase samozřejmě financuje nenápadným způsobem z mnoha jiných stran. A proti tomu Donald Trump taky vystupoval a nechtěl, aby americké peníze začaly ovládat, aby čínské peníze začaly ovládat americký trh. Takže ano, na jednu stranu je to populista, který se neumí chovat, na druhou stranu on reálně škodí světu méně než Barack Obama, který se chovat uměl. Prostě je, je, jako lidi mají nárok na svůj názor. Já, já si myslím, že není, není hlavně cesta, je se snažit umlčet, protože když se budeme snažit umlčet, tak oni k těm volbám stejně nakonec půjdou a bude víc těch demonstrací a ty jejich názory se budou šířit nějakýma pokoutnýma cestama, stejně se šířit budou. Je to jako... No, s tímto máme na Slovensku zkušenosti, lebo my jsme měli obrovské protesty, například po smrti Jana Kuciaka, kde byly hmm. naozaj tisíce lidí a to, to byly protesty Všade kde žijú Slováci, čo po celom svete, v Sydney, mm -hmm. v, da v Dubline, prostě v Amerike, Vš všade možně naozaj ľudia sa týždeň čo týždeň uh, stretávali na týchto protestoch. Ano. Ale potom keď sa diali takéto protesty, ako, ako my hovoríme tejto antidemokratickej scény, tak tam toľko ľudí neprišlo. Vieš, že ty si, ty máš taký pocit z tých sociálnych sietí mm -hmm. A to to je to o čom ti hovorím, že tu je nejaká veľká skupina ú uh -huh. takéhoto zmýšľania, uh -huh. lebo väčšinu človek si žije svoj život a vidí to, čo sa deje na internete, ale keď príde na na chleba, tak tam príde možno neviem, pár desiatok ľudí. Uh -huh. Na takéto akcie, ale na tom na tej sieti si možno myslí, že to je tretina spoločnosti, ale reálne to tak nie, vieš, že či to nenafukuje, uh -huh. presne to o čom som ti hovoril, či to nenafukuje ako keby túto scénu. A teraz sa nebavíme uh -huh. ja o tom, že niekto má konzervatívne alebo pravicové názory, bavíme sa naozaj o ľuďoch, ktorí by som na kteří jsou, ptáme tomu, méně inteligentní. No a není to i na druhé straně? Máš pocit, že každý desátý člověk má nebinární pohlaví? A tak dále. To ta liberální scéna, to nafukuje LGBT problémy, BLM problémy. Vždyť v USA už desítky let funguje pozitivní rasismus. My dva se budeme hlásit na prestižní vysokou školu. Já budu Černoch, ty ne mě přijmou, i když budou mít horší výsledky. Ano, tam, ano to, o tom jsme jo? se rozprávali i s a, absolventkou této školy. A není to, to, stejný problém na té, na té, správné, na té dobré straně? Že, že když má člověk tu zlou barvu pleti, tu, tu, tu naší, tu evropskou, jakoby, tak, je, tak, je, vlastně tak je disk, diskriminován. A vlastně oni, oni vlastně ty média, ty sociální sítě, tohle považují za úplně jako banální no, problém. No například, co se týká útoků tak tam naozaj těto zlé útoky boli oveľa viac víc Právě Určitě na tuto, na tuto tmavou komunitu, no jasný, takže jasný. naozaj tam jako za tým už bol nějaký, nějaký reálný základ. Že okol okolik set procent ta komunita má vyšší. V trestnou činnost. Že? To už nikdo jako, to už ty, ty, statistiky, které existují, tak už ta média ale zamlčí. Ty, sociální sítě to taky není dobrý, když to tam napíšeš tu statistiku. O kolik set nebo kolik tisíc procent Hispánec nebo Černoch má v Americe na svědomí trestných činů, to už nikdo neřekne. A samozřejmě reálně k tomu procentu potom jsou ty agresivně a útoky těch policistů. Mimochodem ty policisti jsou velmi často také té tmavé pleti. A stejně mají procentuálně nepřiměřený zákrok vůči ostatním, vůči, vůči těm, co jsou tmavé pleti. Je to z toho důvodu, že ta kriminalita má určitý procento u těch etnik prostě jiný. Ale to už ti ty média neřeknou. A my, když se, já když se podívám na Twitter, když se podívám na liberální média, tak já mám pocit, že, že každý je každý desátý, dvacátý člověk je nebinárního pohlaví. Nebo, si, nebo má nějaké alternativní pohlaví, které ani nemůžu pojmenovat. Vůbec já ve svém životě jsem nepoznal nikoho takového. Po, po, poznám asi dva lidi, kteří jsou trans, že, že pro, prošli jako změnou pohlaví, A neznám nikoho, kdo by měl fluidní nebo nebinární pohlaví. A když se podívám na, na Facebook, na Twitter, na sociální sítě, když se podívám do evropských, amerických médií, tak mám pocit, že úplně každý ten člověk má nějaké pohlaví, které já neumím pojmenovat, které neznám, které nevím, jak vypadá. Takže to je, to je ten extrém na té druhé straně, na té správné straně v tom mainstreamu, jo, že prostě tohle je oficiální politika. To je oficiální politika v, ve vrcholovém sportu. Když dneska plavkyně je ve skutečnosti plavec s takovými ramenama. Piloti formule máš dva, jeden je afrického původu, dejme tomu, a prostě je preferován tou stájí. I marketingově, ekonomicky a tak dále. Dlouhodobě. Prostě to je pozitivní rasismus. A takhle to funguje ze vším. Takže já se vůbec nedivím, že to zveličování ti vadí. Na těch sociálních sítích mě vadí taky, ale vadí mi na obou těch stranách. Filip, my na Slovensku máme dost takovou skepsu ohledem spoločnosti a, mm -hmm. a kam vlastně jdeme. Je, je, je taká dost taká blbá nálada, by se dalo povedat, politická. Nejen u vás. Ty máš nějakou pozitivní víziu do budoucna? Si optimista? Ako to dopadne? Já si myslím, že pozitivní je třeba ten krok toho Maska. A velmi negativní je to, že všichni evropští politici, ne všichni, ti liberální, ti správní, ti hodní politici i v USA, i to tak, tak, se, tak, z toho mají hruzu, co se děje, že bude se šířit svoboda slova bude mít každý nárok na svůj třeba i zdravý názor, který doteď tam nemohl být, protože byl automaticky zařazen mezi ty špatné. Takže já mám vizitu, že se lidstvo musí extrémně spálit. Já si myslím, že musí dojít opravdu k velkým společenským změnám a ty nové a lepší názory to, to, toho liberálního světa se budou muset tak moc projevit do té společnosti a bude se muset stát ještě několik průšvihů a budeme si muset uvědomit, že uh, tradiční evropské a americké společnosti najednou vlastní Číňané a že jsou nepokoje a že jsou, uh, že lidé nemají co jíst, že energetika je drahá, energetická krize tomu pomůže. Já si myslím, že dva, jako 20. léta 21. století budou možná bohužel i inklinovat k tomu, k čemu inklinovaly 20. léta 20. století. To znamená, hrozí nám určitě v budoucnu, nevím, černé, černé pátky, jako pády burzy a, a tak dále. Prostě hrozí nám 1929, co se stalo, všechno to, co se teď děje tak jakoby, jakoby se opakují dějiny před druhou světovou válkou. Jo, ty nepokoje, ty, ta, ta agresivita v těch lidech. Jako myslím, si, že, myslím si, že právě je dobrý, když existují vizionáři, kteří uvažují o tom, jak bude svět vypadat v roce 2050, jak bude vypadat v roce 2100. Neříkám, že budeme bydlet všichni na Marsu, jak, jak to, si to myslí Elon Musk. Protože jedna dobře mířená pandemie, reálná smrtící pandemie, zničí všechny tyhle ty plány. A nebo jenom pak velmi posuné. Takže já jako si myslím, že pozitivní myšlení v dnešní době je jenom nedostatek informací. A Filip, každý u nás má přesto na závěr pohledat to, co sám chce. Nech se ti páči. Já myslím, že jsem ten závěr měl poměrně rozsáhlej. Já bych jenom poprosil všechny, aby si uvědomili, že ten svět není tak zkažený, není tak jako, jako to vypadá z těch sociálních sítí a z těch médií. Takže by, aby lidi pořád měli svoje zdravé názory. Jestli mě někdo bude sledovat třeba na Instagramu, nebo teď už nověj na Twitteru, tak za to budu rád, protože se snažím tam šířit uh, rel, relativně, myslím si, že normální názory, takže občas dělám politické komentáře na tato témata poměrně často, v podstatě minimálně jednou týdně, tak budu rád, když, uh, když mě někdo bude sledovat a když ty lidi budou protiargumentovat a nebudou uh, mi za ty názory nadávat, což je teď v módě. Takže moc děkuji za pozvání. Děkuji za rozhovor.